Ahoj, vítám vás u dalšího díla Roskecáná, klasicky vás zdraví, úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska to bude díl prakticky o Barceloně. Vilko s tím nechtěl začínat, <laughs> <laughs> ale víme, jak je to, víme, jak to je. Takže Barcelona bude jednou z hlavních témat, ale Vilko si přeje začít něčím jiným, protože nechce rád Barceloně 100% spotlight, což chápem, ale řekni teda, čím budeme začínat klučino. Tak pozrieme se na nějaké hlavné body. Premier League, respektive aj iných jiných lig, nějakých takých pěť menších tém, následně potom ano ta Barcelona, to je velmi zajímavá téma, Real Madrid a pozrieme se aj na hložka do Hoffenheimu, no a potom na Hero Hero se budeme věnovat nějakým dalším prestupom, mám tam aj zápas Manchester United a mám tam aj novinky z Chelsea, takže toto je nějaký nový díl podcastu, no ale pojďme na... A můžeme na to Hero probrat vlastně celý první kolo Premier League, ne? Protože jsme vlastně Ano, ale první kolo... Áno, ale veľa z Premier League preberieme práve v tých prvých nejakých 5 alebo okay. 6 bodoch. Takže okay. asi tak. No a začíname práve tým, že futbal se nám vrátil späť. Je to neuveriteľné, ale začala yes. nová sezóna jednak Premier League, jednak aj španělská, Liga, Francúzska Liga, 1, Talianská séria už začala. No a čakáme už iba vlastne na Bundesligu, kde jsme boli svetkami zatiaľ iba teda prvého kola německého pohára plus super pohára v podaní Bayeru Leverkusen, ktorý to zvíťazil proti Stuttgartu na penalty, presadil se Patrick Schick. No ale pojďme se pozrieť na to najzajímavejšie z toho minulého kola. Asi šlágrom kola bol zápas Chelsea proti Manchester City, ktorý teda skončil hmm. výsledkom 0 pre uh, Citizens. Chelsea sa představila v tomto zápase pomerne dobrým nejakým výkonom. Nebylo to úplně katastrofálne. V některých fázach boli možno ještě lepší ako Manchester City ale zdradila jich koncovka Manchester City opět Erling Haaland, neuvěřitelná efektivita, takže Luke, jaké jsi mal dojmy z tohto zápasu a možnou hlavně teda z výkonu Chelsea pod novým manažerem Enzo Maresco? Mně mm -hmm. se ten výkon Chelsea líbil, za mě to jako nebylo jako špatný vůbec, ještě s přihlednutím na to, že se hraje samozřejmě proti Manchester City, který je což jako nejlepší tým v Lize, takže i s přihlednutím na to, tak podle mě Chelsea nepřevedla jako vůbec špatný výkon. Já osobně nejsem přesvědčený jakoby tou zálohou, jo. Mě tam prostě, za mě to To o tom, že mi vadí Enzo, ale za mě by neměla hrát trojice Kajse do lávy a Enzo a měly by hrát jenom dva z nich. A nemyslíš, že to právě bylo způsobené tým, že prostě hralo se proti Manchesteru City, že možná Jo, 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 je to dost je to dost Mhm. Je, je, to, je to určitě možný, ale... Mm. Právě výkon Enza byl jednou z takých klíčových tém, že či vlastně má město v týme Chelsea, alebo vlastně či toto je zrovna jeho pozice, že nastupovat na tej uh, nejkreativnější pozici do se jeho výkon kritizoval mezi fanoušky Chelsea, že to bylo pomalé, nekreativné, mm -hmm. že tam byl dost ztrátený. Tak myslíš, hmm. si, že nájde se město pro Enza v týmu, protože Lávia podal solidný výkon, Kajsler hmm. podal takti solidní výkon a určitě nejslabším z těch zálohy byl právě Enzo. Jo, jo, jo. I jako mně se v některých fázích zápasu i líbil. Měl tam i pěkné hmm. momenty, dokázal tam jako i tu hru jako zrychlit, dokázal tam dát nějakou předfinální přihrávku, ale on na desítku prostě nepatří. Nikdy nepatřil a s velkou pravděpodobností ani asi nikdy patřit nebude na pozici číslo 10. On před sebou vždycky bude potřebovat někoho. On, on je velmi dobrý v té předfinální fázi, mm -hmm. ale on nemá, nemá jako tu finální přihrávku. No neříkám, že ji nedá nikdy za sezonu, ale nedokáže ji dávat pravidelně v každém zápase. Mm -hmm. Což od hráče na téhle pozici potřebuješ, Když si ho srovnáš s hráčem jako je Bruno nebo Kevin, což reálně, pokud má hrát na pozici číslo 10, tak oni, oni jsou jako jeho konkurence. Alebo 10, 8 a půl můžeme povedať. Jo, no, nebo 8,5 a půl, to je jedno, ale jakoby je to ten nejofenzivnější z té trojice záložníků. Tak mm -hmm. pokud on má být v téhle pozici, tak musí být srovnávaný tady s těma hráčema, protože oni se pohybují v podobných pozicích a mají za sebou taky dva defenzivně leděný hráče. S Odegaardem uh, ještě možno, to je těž dobré porovnání. Taky, taky. A, a tě, na tyhle hráče se prostě Enzo nechytá mm -hmm. a to stál přes 100 milionů. že jo? což samozřejmě no. jako je špatně, takže jakoby je, já doteďka vlastně nevím, kde je ideální pozice pro, pro Enza. Mm -hmm. Doteďka mě jako nějakým způsobem nepřesvědčil, ale vidím v něm, že on jako má ty technické kvality. Já mm -hmm. o, o, o tom jsem jako úplně přesvědčený. A no za vlastně. mě jakoby v tom, v tom dvoučleném pivotu s tím, že vedle něj by hrála, že klasická šestka, tak já si dovedu představit, že by mohl být velmi dobrý. Problém je, že Kajsedo není klasická šestka a on je lepší v tom box to box, takže prostě nakoupit jedva společně se ukazuje, že prostě nebylo dobrý rozhodnutí, protože tam nemáš ani jednoho, jak kdyby toho holding midfieldera, který ti tam bude chtít zůstávat a bude držet tu pozici, protože ani Kajsedo to dělat nebude a Enzo to prostě nezvládne zase fyzicky. Mhm. Mm ten, kdo to zvládne, je Lavia, ale potom máš na hřišti prostor jenom pro jednoho z dvojce uh, Enzo a Kajsedo. A s tím, že jako já čelzí, jakože mega chválem za to fungování na přestupovým trhu v rámci odchodů a nákupů jako squad playerů, protože to za mě dělá jako velmi dobře, ale, ale nedokážu už potom podle mě pracovat a správně vybírat hráče do základní sestavy a, a do prvního týmu obecně že s tím mají hmm. mega problém, protože víš, že teďka zase prodali nějakého týpka, myslím, že do Aston Villa nebo kam to, ne, do Barnley. Do Barnley zase, ani toho hráče kámo neznám. A zase ten týpek hmm. šel za 12 milionů euro plus bonusy. Takže třeba 15 milionů euro a ještě tam je Salon Klausula. Takže to, jakoby... budeme, se budeme bavit ještě o odchodoch například Broju na Hero Hero, ten stal 30 kámo? milionů libier. To je extrém. Jakože to, je to je extrém, jak ale budeme se o tom bavit na hero. No? Jo, yeah. ale, ale, chápeš, to, jak Chelsea prodává, ve zkratce, jsou z tom nejlepší na světě za mě. Za mě nikdo neprodává tak dobře jako Chelsea. Jako, co se týče odchodu, jsou fantastický. To je prostě, jsou, tam jsou nedosažitelný. Mm. Ale nezvládají ty příchody. A nezvládají je znova i teďka v létě. Jakože mm. zase ty, dostaneme se určitě i k těm dalším hráčům, ale, ale celý vyřešení té zálohy je, je jeden z těch bodů. protože jasně ty teoreticky můžeš hrát z nekreativní, no ne že nekreativní, ale neproduktivní zálohou, teoreticky i v trojci, Enzo, uh, Kajse Dolávia, do Lávia, ale musíš mít, že brutální zabijáky na křídlech a v útoku. Mm -hmm. Ale to musí a... být fakt, jakože nesmysl dobrý hráči, který budou extrémně produktivní, jako měl třeba Liverpool prostě maného. A Salaha. a Salaha na křídlech. A plus ti tam ještě, ještě dával góly Firmino. Ale ty si věděl, že máš Salaha, který ti dá 30, což oni. Uh, slyšíš mě? Jo. Dobrý. Uh, jsem měl hovor, jenom tomu se vypnout. Uh, takže víš, že tam mají maj, maj třeba toho Salaha na tom křídle, nebo měli, a oni to mají v pozici jakoby Palmera. Samozřejmě Palmer ti nedá tolik gólů jako Salah, ale nějakým způsobem se k tomu třeba jakoby blíží. A, ale potom na druhé straně není vůbec nikdo a v útoku máš toho texna, který dejme tomu dejme dokáže dát podobné čísla jako, jako třeba firmiňo. No, právě Palmerová pozice se těž řešila, že byl trošku odstavený v té 4 3 3 na té pravé straně, že byl trošku nevýrazný, že mu to uhum. zrovna až tak nesedělo, že mu to pracoval v více sedí viac v tom pravom half space, kde se potom neskôr presunul. Každopádně. Nechcem úplně teraz že kritizovat, alebo niečo, Bol to zápas proti Manchester City. A bol to prvý no, zápas je. v lige, a to vlastně bude platiť pre každý tým, alebo pre každý zápas, ktorý budeme nějak rozoberať. že to sú vlastně závery iba z jedného zápasu. A nakoniec mm -hmm. sa možno ukážu nejaké iné veci, ktoré proste teraz nejako sa neukázaly v tom zápase, ale treba povedať, že ten výkon Enza bol taký, no, nemasný, neslaný. A minimálně sa môžu vezť o tom špekulácie, že kde bude jeho miesto. Uh -huh. podobný výkon, nemastně neslaný, určitě predviedol aj Colville, to byl vlastně hráč, o kterém jsme minulou sezonu uh -huh. celý čas počúvali, že ako on bude nějaký klíčový hráč v obraně Chelsea, co samozřejmě se sa ještě může stať, ale minimálně můžeme skončatovat, že tento zápas mu velmi nevyšší, ale jinak tam byl nedůrazný voči Halandovi. Haalandovi, následně, já ja nechápem, ja chápem, že nevystoupíš proti Kovačičovi, protože ten nikdy nevystrelí. Ale už když je mm -hmm. při 16, tak už by sa patrilo trošku aspoň vystoupit. Kolby mm -hmm. to neurobil a Kovačič dal gól poza 16. Já, to, je, to je extrém. <laughs> to je extrém. <laughs> akože já ja chápem, vidíš Kovačiča běhat proti tebe, a ja povím, on mě on mě on mě vystřelí. No jakože klidně vystřelí, ale pořádně se se netrefí, že jo? No, no, jasné, ale už, a. už když je fakt blízko mm. a nikdo nevystoupí, tak už si povím, tak vystoupím, protože něco se může udělat. a no, právě jasné. to se udělalo, že Kovačič vystřelil, dokonce i trafil bránu. A Sančezovi to nějak sklzlo po té ruke dotyče no. a nakonec. Což jako toho... měl, měl, mít reálně Sančez. Má Ma, to, to, to To, To, to je podle mě jako za ním ten gol, protože mm. tohle jednoznačně musí chytat. Alebo to aspoň vyrazit nějak lepší. No, prostě, no no, jo. no, no, jasně, prostě a ne, nemá z tohohle určitě padnout gól, jakože. Mm -hmm. Mm -hmm. Ať už to zase... vidíš, nebo spíš asi vyrazíš, ale ta je jedno prostě, jakože určitě ta, taistý jistý pozice nemůže, nemůže padnout gól a už vůbec ne v tak, střely, jakože to, to, ani nebylo nějak extrémně jako dobře trefený, ani razancí, ani umístěním. A i jako ta že... výška byla taká prostě, že jo. dobrá prebrankára, víš. Přesně, přesně, mm -hmm. jako za mě, to ne, za mě to vůbec jakože nebylo dobře trefený. Mm -hmm. Každopádně Chelsea v tomto zápase, ako som už povedal, ukázala nejaký potenciál a potenciál bol určite aj na ihrisku, keďže Chelsea nastúpila s so zostavou s priemerným vekom 23 rokov a 180 dní, čo je vlastne druhá najmladšia zostava v histórii Premier League v tom matchday číslo 1 v prvom zápase kola. Mladšiu zostavu nasadil už iba Manchester City v sezóně 2008-2009, čiže vidíme, že prostě Chelsea pokračuje v tom nějakom rozvíjaní potenciálu svojich hráčov. No a určitě ten vekový průměr znižil i Raheem Sterling, který se ocitl mimo zostavy s tím, že vlastně Fabricio Romano má také že nové obľúbené slovo alebo frázu, že bylo to vlastně technical decision <laughs> a Raheem Sterling byl teda out. Už jsme vlastně rozebrali v minulém děli podcastu, že Sterlingova budoucnost je velmi otázná. Možná jsme nečekali to, že bude mimo týmu. Luky, tak ako to hodnotí, že prostě Sterlinga jako hráča, který prostě má potenciál být produktívny. to prostě musíme hmm. povedať, vlastně Dučitě. Mareska odstavil. Naprosto s tím souhlasím. Už už předtím kolem jsem říkal, že on prakticky musí odejít. On a Mudrik jsou hráči, kteří jako musí odejít a to v týmu ještě nebyl Pedro Neto. Mm -hmm. ne, nebo, nebo to možná bylo potom, co přišel Pedro Neto, teď, asi to bylo spíš potom, co přišel Pedro Neto, ale jakože za mě Sterling s jeho platem musí jít pryč, tam není není šance, aby aby on, on prostě v Chelsea zůstal, vzhledem co, mu, co oni chtějí dělat s platovým stropem a tak dále a za, i vzhledem na jeho výkony, on musí jít pryč, teď další věc, přišel do Chelsea ještě Felix který ho budeme řešit a, a takže prostě tam, tam není reálně prostor Není prostor mm -hmm. pro Sterlinga, není prostor uh, ani ani jako pro Mudrika, ale tak tomu těžko najdeš angažma, ale... ale. Kde najdeš mě... angažma pro Sterlinga? Saudská Arábia? Kámo, já si myslím, že Sterling jako je velmi dobrý fotbalista, jakože... Pokud on bude souhlasit s nižším platem, tak si myslím, že on jako si najde relativně jednoduše jako uplatnenie. Ale kde si najde relativně uplatnění, protože v Premier League toho vystřelil už asi skoro no kámo, ale jakože úplně v pohodě si dovedu představit Tottenham, Newcastle, Aston Villa. Tottenham už zobral no. křídelníka, tam už asi mají teda pretlak. Asi, asi jo, ale jakože samozřejmě u všech týmů by muselo dojít k výrazně znížením platu, k výraznému znížení. Mm -hmm. Jo, jakože... Za mě ten to... Newcastle je taky tým, že vím si ho představit, že pustí Amidona například kámo jednoznačně a to pro ně by to byla mega posila. Takže já si úplně dovedu představit, já si nemyslím, že by měl chodit z Premier League, ale jakože v rámci Premier League, ať už to bude Newcastle nebo to bude Aston Villa, ten Tottenham ne, když už mají křídelníka, ale jakože... A vlastně i Sonce přesunul na křídlo potom tom, co přišel Solanke, takže, takže asi Tottenham ne, ale minimálně to dvojice Newcastle Aston Villa tak za mě by to byla brutální posila, ale musí... bavíme se o tom, že by šel úplně minimálně o 50% platové dolů. No, i ta prestiž, prestiž by šla trošku dole. jakože Newcastle samozřejmě už je braný trošku jinak, ale přece len hmm. Liverpool, City, Chelsea a následně hmm. Newcastle to už je taky trošku statusovo downgrade, víš, že doteraz no, to jako teda zase nejaké... Ale To je, ale jakože chápeš, přes koho bude hrát. Vpravo je to Unreal, tam je tam je Palmer Madueke, vlevo tam přišel teďka, teďka Pedro Neto, plus tam je Enkunku a plus tam přišel teďka Felix. Mm -hmm. Kámo, ty nemáš, nemáš kde hrát. Nemáš, vlastně. nemáš, nemáš. Nemá, absolutně. Vlastně. A pro ně jako zůstávat v Chelsea, to je jedině, kámo, kvůli platu. A hlavně ta finanční strán, stránka, pro podle mě rozhoduje, že prostě 350 tisíc, či kolko má, to je, to je ten neuvěřitelný plat. Ten no jasně, je no jasně, plat. jasně, jasně. A zároveň ty hráči jsou reálně lepší. Jakože víš, mm -hmm. Nkunku je prostě lepší hráč. Uh, Pedro Neto, uvidíme, jestli bude lepší, ale minimálně má potenciál být lepší. Palmer mm -hmm. lepší a Madu jaké jako není lepší, ale máš na druhé straně je zase potenciál, nebo má potenciál, má menší plát, takže kdybych si měl vybrat, jestli si nechám Sterlinga nebo Madu jakého za současných podmínek, tak jednoznačně Madu jakého si nechám radši. Uhum. Nějakou další témou byly určitě krídla Manchester City, kdy vlastně tam nenastoupil Grílíž a Bernardo Silva, ale nastoupil tam vlastně Doku a Savio, s tím, že vlastně ak se pozrieme na hráčů, kteří urobili 100 driblingů od minulé sezóny v rámci Top 5 League, tak vlastně je tam Kudus, právě Savino, Soule, Kvaračelia a právě Doku. Čiže dva z top 5 driblerů nastoupili na obou krídlach Manchester City. Mm -hmm. uh, Luky, bude toto nějaká tvár Manchester City v této sezóně, alebo si myslíš, že se to prostě nakonec vrátí zpět uh, na, na ty krídla, že Foden a někdo, že Foden a Bernardo Silva? Mm, já si nemyslím, že to vrátí Foden-Bernardo Silva, myslím si, že to bude Foden a jeden z dvojce do mm -hmm. To je moje jako nějaké očekávání, pokud se bavíme o těch nejdlužtějších zápasech. Mm -hmm. To já povědám, že bude, zále, vás... bude záležet na formě samozřejmě, bude záležet na formě, mně se, mně se třeba Savinho extrémně líbil, jakože fakt vypadá výborně, ale vypadá dobré, ale vypadá dobrá i doku, povezme si úprimně. Doku vypadá taky dobře, <laughs> ale <laughs> jako jednoznačně, ale jakože chápeš to jeho zakončení, je tam takovej zbrklej, mně přijde, že, že Savino řeší mnohem líp ty situace. Je klidnější na míči, netlačí se teda tolik do zakončení, ale přijde mi, že je klidnější na míči Mm -hmm. A líb řeší ty situace, protože Doku tam měl několik situací, který hrozně špatně vyřešil, jakože, a už to bylo přečíslení, víš, 3 na 2, 2 na 1, nebo 4 na 3, a, a fakt několikrát to špatně vyřešil, úplně zazděl celý protiútok. Mm -hmm. Já tak dodám, že tak. Doku v tomto zápase proti uh, Chelsea, jakože viedol loptu na svojej kopačke dohromady 458 metrů, čo je vlastně mm -hmm. nejvíc spomedzi neobranců v rámci Premier League od roku 2017. Mm -hmm. Takže tam prostě bylo vidno, že prostě Doku chytí tu loptu, on je fakt geniálný, dokáže mm -hmm. z něho behat, predriblovať hráčov, ale prostě mm -hmm. já ja, ja mám někdy pocit, že to je prostě technicky dokonalý Adama Traore. Ale je to tak, je to tak. No. Je to tak. Prostě... On potřebuje zlepšit tu finální fázi v tomhle, v tomhle Sávio jakože u něj vidět, že Savio je mnohem inteligentnější fotbalista. A fakt některé ty situace řešil jako perfektně. Mm -hmm. Jakože že fa fa fakt se mi mega líbil a já si myslím: jo, pokud nepřijde zranění, takže Savio odehraje víc minut v těch důležitých zápasech než Doku. Mm -hmm. Protože přijde ty... mi, jako, že se víc hodí k tomu, k tomu stylu, že nestrácí tolik míčů a zároveň, ale dokáže taky udělat ten dribbling. Jakože, fakt se, mi, fakt se mi, hodně, hodně se mi líbí ten Savinho. No. Souhlasím, souhlasím. Pojďme ďalej. Luky, víš, koliko golov, alebo těch goal involvements zaznamenal Haaland v rámci svého angažma v Manchester City? Jakože v lize, nebo celkem? Mm, tam 100 zápasů za Manchester City už, v průběhu tých dvoch sezón můžeme povedat. Mm -hmm. kolik má Goal Involvements? 90. 106. Ty pičo. 91, 91, 91 gólov a 15 asistencí pre Erlinga Haalanda, mm. který se vlastně presadil... A jsem trefil aspoň, no. <laughs> mm, ...který se presadil aj v zápase proti Chelsea... Mimochodom od sezóny 2022-2023 zaznamenal Haaland v rámci Premier League v auguste už 13 gólov, což je viac jako Chelsea za celý august od tejto sezóny a čo je více jako Manchester United v auguste, takže Haalandovi prostě ten august sedí. No, koľko gólov od Haalanda očekáme v této sezóně? Dá viac jako klasick... 30 v Premier League? Um, máš ti zranění, to je právě hrozně těžký s těma zraněníma, no, že Hmm. Jako, ty vole, nevím, no. Jestli jako, asi spíš ne. Kolik měl minulý rok? Ale měl taky minulý rok, měl třeba 25 nebo něco takového. Ne? Určitě mal. Nemám to teda poznačené, že kolik má. Jakože takhle, ale... takhle. Pokud nebude mít dlouhodobý zranění, tak si myslím, že překoná třicítku. Ale jakoby chápeš, jak je to s těma zraněníma, no, protože minulý rok by to taky překonal nebýt toho dlouhého zranění. No jasné, no jasné. Takže záleží, záleží, záleží jakoby na, na, i na těch zranění, ale je fantastické, jakože to prostě... Ja, to je neuvěřitelné. To je, neuvěřitelné, jako... neuvěřitelný, no. Ako 106 goal involvement v 100 zápasoch v Premier League, to je šialenstvo. To no. A, 90, a, z toho 91 gólů. Ako, <laughs> teraz si predstavte, že to teda z jako strojná sobitě? Mm -hmm. Hej, Hej, strojnásobíte, že Haaland bude... Šest sezón v Premier League ještě. Mm. Abo čtyři další sezóny. Takto čtyři další sezóny to znamená, mm. že keby si udržel to tempo, tak má 300 gólov. A Schirer má kolik? 270 a to je o všetkých Takže... súťažek samozřejmě pre Haalanda, ale si to predstavte, Len si to představte, mm. že už bude mít 300 gólov. To je, akože... to je neuvěřitelný. Jakože to je neuvěřitelný. Go... Jakože Haland je fakt monstrum a to je to je. Je to crazy, absolutně. A čo hovoríš na jeho, na jeho súboje s Kukurejom, který tam počas Eurá vždycky vlastně spieval tu svoju pesničku, <laughs> že halan co trasy, halan co trasy, a následně uh -huh. ho tam Hálan trošku viacejkrát zbúral. dokonce mu už ani ruku nepodal, tak keď ho zdvíhal. Takže by mu ji podával jako? <laughs> a ja bych mu taky nepodal být v pozici Hálanda, absolutně. Vážně? že to bylo by prostě iba banter s tou pesničkou, ne? Nevím, tak jakože... Kámo, víš co, ještě v pozici kukureji, kdy seš dva roky úplně v prdeli, pak dobře, odehraješ výborný euro a vyhraješ euro, OK, to a... je samozřejmě super, ale jakože reálně dva roky si s tebe všim dělají prdel a ty, ty tam zpíváš jako na hráče, který je nejlepší v celý lize, jakože dva <laughs> roky. Kámo, jako nevím, no, to je prostě... Nevím, je, jako já jsem absolutně jako v, na straně Haalanda, já bych mu to taky bys... nepodal. Ne, Vážen, se úplně přesně, úplně přesně jako Halan, prostě bych se mu vysmál. <laughs> Špína jedna. ne, je a, fajn... a, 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 pak ještě úplně, úplně přesně fakt jak, tak, jak to udělal Halan. Udělal se z něho prdel a pak se z něho ještě udělal prdel v rozhovoru, kámo. Mm, mm, tam Halan vlastně povedal, že Kukura je vlastně sránovný týpek, v minulé sezóně má opýtal odres a toto leto vlastně zpěvalo mě pesničku. Aha. <laughs> No, takže. Za mě naprosto správně o, od, a, od A do Z od Haalanda. Taká trošku vtipná uh, rivalita nám tu vznikla. Bude to určitě zajímavé sledovat. Myslím, že vítěz. Ale to rivality bude vždycky Haaland, ale. <laughs> <laughs> to jo, no. Ale, mám, ale já to mám rád, tyhle, tyhle uh, já rivality. Pod, podobně i, i Lisandro s Adamem Adamou Traorem, že jo. Yes, Víš, to jak řekl, že ho poslal zpátky do džimu. Kámo, prostě tohle mě to chybí v Premier League. Já chci, aby takovýchhle věcí bylo víc. Mm. Prostě víc Roju a Patriku Vejru. Ako nemusí, nemusí to být až tak vyhrotené, ale je to, je to tak, že sranda aspoň sledovat, víš. Ale nemusí jo, to být až tak vyhrotené, vyhrotěné, to... jakože no, versus vs. ale viera, ne, lebo to bylo to nemusí, to bolo Ale může, kámo, já to mám prostě rád, že <laughs> mě to k fotbalu patří. Nemusí, ale já může. To. No to... <laughs> no. okay, okay. Od zápasu to prvný, Chelsea já. City se presuváme dělej. Kai Havertz pokračuje v svojej top formě v zápase proti Wolverhamptonu se opět blížil gólom po centre Saku tam krásně se zavesel do vzduchu a hlavou to upratal následně si připísal asistenci. asistenciu posledních 15 zápasů Kaja Havertza v Premier League 10 plus 7 to jsou mm -hmm. obdivuhodné čísla Jednou to je znači, vlastně no? víc jako jeden kanadský bod na zápas zatím úplně ticho ohledom Arsenalu a útočníka si myslím, že nepřijde na... nikdo Nevyzerá, že by to byl Gjokerejš, nevyzerá, že by se zapojili do súboja Osimhena. Myslím Myslíš, že to bude nakonec stáhat Kai Havertz? Jo, myslím si, že jo, že bude, bude tam on, bude tam... Uh, uh, Jezus. Jezus a... furt tam může hrát Rossart a NKTH taky neprodali, takže myslím si, že... NKTH teda že... právě v těchto momentech přišly nějaké zprávy, že by to nakonec mohl být Nottingham Forest. Aha, ok. No, hmm. ale i tak, i, i když, když Eddy odejde, tak furt, tam máš jako dost deráčů, takže já si myslím, že asi ne. Otázka je, jak moc ty věříš Havercovi? Hm. Protože já mu 15 reální, by jakoby... mohl dát. Tak pojďme. Pojď, pojďme do sázky. Okay. Já vím, že dá 15 Premier League a viacej. No, pojďme, pojďme dát, ale jakože pojďme dát, že prostě 6, aby to bylo jakoby 15, nebo takhle, že 15 ne. bude ještě remíza. Protože ne. už ne. jeden gol už má, že jo? No tak jeden no gol a už čo? má. a čo, že má jeden gol? <laughs> Kámo, tak 15 gólů pro Havertsa, čo chceš? Kolik měl minulou sezonu v Premier League? No podle mě má nějakých 12. A to ani nehrál v útoku celou dobu, že jo. Ale je to Havertz Lucky, Luky. Jako, věš. Minulé sezóně v rámci Premier League, už to tu rýchlo nějako hledám. No, zkus klikně. On hrál na začátku, on hrál dlouho 3. na té osmičce. Ne, Mal tak to je pičovená. A, pra, a, právě, to, a právě, no, no hej, ale právě děsli dal v tej top forme. víš, On dal tři góly, alebo čtyři góly dal vlastně mimo tej top formy, víš? Jo, jo, Hele, pojďme, pojďme to dát tak, že 15 bude remíza, jak jsme to udělali i, dobré, i s tím Solankem. 15 je remíza, no. uh, 16 vyhráváš ty, 14 já. Ale v rámci Premier League, OK? No jasně, no jasně, v rámci Premier League. Pilko hovorí 16 a víc, 15 je remíza, 14 a menej práža win. Okay, takže máme další stávku. Já si popravdě myslím, že Havertz může být takým prekvapením této sezóny, že prostě minimálně uh -huh. bude páliť, že prostě uh -huh, uh -huh. ta podpora od Saku a Martinelliho, Trossarda bude fakt obdivuhodná a že prostě Arsenal je skvělý tým, že prostě těch 15 to je tam dá. Značenou jako, jako se je, je, a tak dále, opět klasika. Ale... Jako kámo, víš co, víš co je že, že, já jsem si prostě vsadil na to, že Solanke jich 15 dá, ale Wercovi nevěřím, víš <laughs> no právě, no. no právě. To je více. Ale jakože kámo, viděl si zápas Tottenhamu a Solanke mohl dát hat -trick. Neviděl jsem, ten Easy. zápas jsem fakt neviděl, Aha. ani kámo, mo kámo mohl dát. Solanke, jakože fakt byl mega vidět. A, a, nestřídal ani, že jo. Takže já, já, já jakože na mě ten první zápas Solankého udělal, že velmi dobrý dojem a jsem vlastně i docela rád, že jsem do té sásky by šel, protože fakt se mi líbil. Otázka, je, jak na to naváže, jestli šance samozřejmě promění, protože on tam jako zahodil dvě totální tutovky. Mm -hmm. Ale minimálně se těch šancí jako dostával. Kto ale nezahodil Takže... tutovky je Jamie Vardy. <laughs> kámo, já ho kámo, já, já taky, kámo, ne, Jamie ještě jako ukázal, kámo. že je 1 Yes, kámo, to více, <laughs> že získal jeden kámo, to je nejvíc. Prostě já to miluju. To je přesně to, co chceš. Vej, prostě chceš tam mít emoce. Chceš tam mít něco, kde někdo někoho prostě vyprovokuje. A toto kámo, víš, jak tam ukázal, že vyhrál jeden titul a to tenhle žádnej kámo. Mm. Mm. To je prostě golden. To to, to přesně jako chceš. No. Pre Vardyho to byl 137. gol v Premier League v jeho 308. zápase. S tím, že vlastně on neurobil debut v Premier League do věku 27 rokov. <laughs> Čiže on vlastně začal hrát Premier League 28. alebo v late 27. Mm -hmm. A za do 37. tam dal 137 gólů. V Leicester City. Takže to je fakt obdivuhodné. A, a ještě možno doplním, týdala. že spomedzi hráčů, kteří zaznamenali 500 a viac střel v Premier League od sezóny 2003-2004, má mm -hmm. Jamie Vardy největší tu shot conversion. To znamená, že strela mm -hmm. gól mm -hmm. mají více ako 20%, konkrétně zo 621 střel zaznamenal 137 gólov, čo je vlastně úspěšnost střelby 22,1%. Čiže klinicky mm -hmm. Jamie Vardy, 30. let ročná legenda. Jo, <laughs> kámo, Vardy je bůh, kámo. Úplně, úplně. V minulé v Championship dal nějakých 17 alebo 18 gólov, čo není úplně mm -hmm. zlé. Na ten vek <laughs> určitě nie. Kámo, na ten vek je to bomba. Já ja verím, že v Premier League nějakých 10+, plus dá. Ako mm -hmm. bolo by to super, kdyby dal 10+. plus. Jako já si myslím, že asi myslí, že dá 10. Ty vole, tak začal, jakože Lester nekoupil útočníka, nevím, jaké jsou teraz posledné zprávy. Já znička, si myslím, ale... že nedá 10, kámo, že i Lester podle mě nebude moc dobrý, ale to, si, já, to bych klidně šel do sázky, že jich nedá 10. Že klidně hmm. můžeme mít druhou. <laughs> ale <laughs> jakože já, já, ne, já, nevěřím, já, nevěřím, třeba Vardimu, jakože že dá 10. A, a, a nejde vůbec o jeho schopnosti. Já si jenom myslím, že Lester že to silný. Ne, my, podle mě hrát bude, toho se vůbec jako nebojím. Já si myslím, že bude hrát, a, a, ale že prostě já, si, já se bojím, že Leicester Lest, bude dolů, že já jim nevěřím, že... Já si těž myslím, že Leicester zostupí a jim tam ještě hrozí no. nějaký odpočet do konce. kvůli finančnímu no, fair play. To, no to taky, ale to jsem ani u toho, to jsem na to ani jako nemyslel, jakože víš, ale, ale obecně si myslím, že... Ne, nevím, nemyslím si, že Vardy dá 10 gólů v Premier League, no. <laughs> Ah, klidně, já ma, a klidně já, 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 jako já Jamieho milujem, tak já by som té stávke išiel, ale už tak sú no. už vlastne prostě váham s tým, že či nedáme aspoň 9. <laughs> <laughs> ne, 9, 9, bych jako nešel, ale, ale 10, 10, sem... Jako 9 že... Gremíza, 9 remíza. Uh, jakože 10 vyhraješ ty. Jo. Tak pojďme. Yes, Pojďme. pojďme. Já verím Vardy mu, že prostě dá si tam Red Bull, dá si tam tu Praženicu a prostě bude tam utekať. <laughs> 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 že nikdo ho nechytí. <laughs> Vardy. Ty vole, to si to rozjíždíme s těma to, Vardy počet golov v Premier League. Vilko vraví 10 a viac. 9, remíza, 8, vyhrává Praža. Já jsem tam už zase dali tu remízu do každý sásky, vole. <laughs> Kámo, ta ale ta remíza je dobrá, lebo prostě někdy se nevíme dohodnout, tak dáme no, remíza právě. prostě. Jo, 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 jo. dáme remíza. No, můžeme se jako ještě že teda... 8 po... už je fakt málo, jako. Jo, 8 jako už je fakt myslím, málo. Já, já si myslím, že jako 6, 7 jako dá prostě určitě. Jako bude to těsné, pak... podle mého názoru. Mhm, mm mm -hmm, taky si myslím, jakože to by se muselo fakt zranit, abych dal třeba 5. No jasné, no jasné. A nebo by musel přijít někdo jiný, což asi nepřijde vzhledem k těm finančním problémům, co má Lester. Mm -hmm. mm -hmm. Tak tam byla ještě ta kauza hloška, o tom se ještě budeme bavit. Každopádně no máme tuž takou poslední tému, která není úplně spojená s Premier League, a, ale je to bývalý hráč Premier League, Mason Greenwood, to rozbalil vlastně v prvním kole proti Mar za Marseille, mm. dal tam vlastně Brestu dva góly. Tak mm. Luki... <laughs> Chýba ti ještě viacej, Mason, <laughs> po tomto výkoně? Kámo, jako kdyby to bylo překvapení, tak bych se divil. Mm. Já, kámo, mluvím celou dobu o tom, že on je naše nejlepší pravý křídlo, jednoznačně. Mm. A, a mám rád to, že je super, bolu. ale prostě jakože za mě, za mě, dá no, mě to obrovská škoda a ten týpek je do dvou let zpátky ve velkoklubu ako bylo by fajn kdyby svými výkonami trošku zatínil tu svou nějakou minulost hmm. že myslím si že ak bude takto pálit v celé sezóně takže prostě se na to nějakou zabudně. já ja, akože... ja bych ho rád viděl zpátky hele máme tam tu 50% klauzuli takže i kdyby stál 70 tak nás bude stát 35 mm -hmm, takže já já ja, ja, ja doufám že bude mít dobrou sezónu a po sezóně se vrátí k nám Kdo mm -hmm. Kto určitě bude mať alebo může mať dobrou sezónu je aj klasický Mohamed Salah který Tentokrát zachránil Liverpool klasicky, mal tam jednu nádhernou asistenciu na Žotu, dal tam ešte aj jeden gól, kterým vlastne nejako zvrátil priebeh zápasu, který sa minimálne v prvom polčase nejako nevyvíjal v prospech Liverpoolu. Celý ten výkon Liverpoolu bol taký nemastný, neslaný v prvom polčase, ale následně potom v druhom jednak Ipswichu asi trošku došli sily a opäť tam bola ta individuálna kvalita Liverpoolu v té ofenzíve. Takže Liverpool dokázal zvládnout svoj prvý zápas proti Ipswichu, výsledkom teda 2-0. Luky, ako hodnotíš prvý zápas Arneho slota? Tak první, já jsem ten zápas koukal, já jsem kamo, jak jsem se těšil, tak já koukal na všechno. <laughs> je, je, jako jediný zápas, co jsem neviděl, tak byl Arsenal vlastně. Mm -hmm. Z těch jako velkých týmů. Tak to byl jediný zápas, který jsem neviděl, protože jsem zrovna nebyl doma, ale to bylo byl jako, fakt jediný. A jako první poločas byl z Liverpoolu hrozný, ze strany Liverpoolu. To bylo, že jako Ipswich byl reálně lepší ale druhý, poločas to byl úplně, úplně jiný, jiný, Liverpool. Bylo, bylo, vidět, že asi dostali v šatni kartáč a druhý poločas si totálně přejeli a od prvního gólu už nebylo diskuze. Jakože mm -hmm. bylo vidět, že, že Ipswich se prostě sesypal po tom prvním gólu. To bylo kámo vidět. Souhlasím. Že oni hráli, oni hráli extrémně, Hráli extrémně vysoko, extrémně pozitivně, hráli jako pozem, fakt super fotbal, Ipswich první poločas, fantazie. Ale bylo vidět, že ta kvalita tam prostě není. To mm. prostě bylo vidět a hlavně, hlavně ta psychická kvalita tam není. To Víš, bod Anfield a. No. Tak, no. Mm. Takže tak, no. So sorry, sorry, ne sorry, nebo to Anfield, že hráli doma, Ipswich. Hráli doma, ale, hráli doma, ale, ale psychicky úplně dole. Jo, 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 úplně, úplně. A po, po tom prvním gólu už si nebyli schopni přihrát. To bylo mm, úplně Já jsem to to popravdě vlastně po prvom góle už přestal sledovat, že když kým to bylo 0, 0 tak jsem byl taky nadšený. Potom, jak dali první gól, jsem byla tak to už je jakože dan. Nějak jsem se ještě motal, motal po izbě, a když jsem viděl, že tam prostě dali ten druhý, tak budem, tak to už je jasné. A ten druhý jsem už ani, mm -hmm. tak, ani tak vnímal v pozadí, že dva dobré do dovidění vybavené. Jo, kámo, kámo, já byl tak natěšený, já jsem každý zápas od první do poslední minuty. <laughs> Že jsem, kámo, tak rád, že je zpátky mm -hmm. fotbal, že to je prostě, jako mě neměl šanci nikdo dostat ven o víkendu. No, a uvidíme, či když dostane další víkend vonku Ilka Gundogan, který se vrátí zpět do Manchester City. <laughs> Z ničeho nic, čista jasná. Ilka je zdarma opušťa Barcelonu po jednej sezóně. Luký, reakcia, názor? Kde Barcelona, kámo? Víš, ty přivedeš Olma, který je za mě horší fotbalista než Gundogan za 60 milionů, aby si Gundogana pustil zdarma. To prostě musíš být úplný retard, abys tohle udělal. Ale kámo, to je přesně Barcelona tohle. Kámo, nebýt toho, že Olmo je Španěl, nebýt toho, že Španělsko vyhrálo euro a on byl ze třema golama nejlepší střelec, tak by se tenhle přestup nestal. Mm -hmm. To je prostě jenom zase Třeba zase mediální ale povedat, hype. Že... Třeba, třeba povedat, že Olmo hype, má poště. nějaký potenciál, Gundogan má potenciál. Hráč. Jo, ale kámo, je to potenciál, že ty si kupuješ hráče za 60 milionů, a kupuješ si potenciál týpka, který nikdy v životě nedal dvouciferný počet gólů. A pouštíš pryč Gundogana zdarma, který ti tu stejnou pozici mohl hrát, zahrál by jí momentálně líp než on. A zahrál by ti i šestku. To je za zahrál i šestku a měl bys ho tam na dva další roky. Mm. Minimálně. Takže za mě právě, za, za mě právě za, ta šestka za mě je klíčová. Za mě právě ta šeska je klíčová, že nevyzerá, že by Barcelona kupovala šesku, víme, no, že to Ale za... ho ještě pustit, víš, že kdyby odešel no. za 20 milionů, chápeš? Tak si no. řeknu, hele, OK, prostě už má svůj věk, chápu, chtěli ho nějak zpeněžit, rozumím tomu, Olmo je mladší, rozumím tomu. Ale kámo, pustit ho zdarma, takhle výborného fotbalistu, jako je Gundogan, to je jenom jakože absolutní nedostatek respektu Barco, i, i jakoby Barcelony k těm hráčům. ví, že, že, si ho přivedli zdarma, on prostě si ty ho chtěli, si ty ho nikdy nechtěli pustit. Si ty hmm. nikdy nechtěli, aby Gundo odešel. To on chtěl odejít a chtěl zkusit jako Barcelonu, která ho zase nalákala, protože byl volný hráč. Jo? A kámo, hmm. za mě tam Gundo měl výbornou sezónu. No, jaký, jak doplním čísla? Ak se pozrieme na Ilka Gundogana proti záložníkom La Ligy v minulé sezóně, co týka asistencí, Gundogan najlepší. nejlepší. Co týka asistencí, respektive prihrávok, které byly zakončené strelou, prvé místo. Mm. Očekávané asistenci, alebo chcete Expected Assist, prvé místo. Počet v prihrávkach třetí místo. V prihrávky přihrávkách, třetí místo. Klíčové přihrávky, třetí místo. Očekávané góly, alebo chcete XG, třetí místo. To je porovnání a Gundogana so záložníkmi v rámci La Ligy. a to tak ještě si můžeme povedat, že čo týka týká těch expected goals a podobně, že tam ho asi trošku Bellingham uh, prekonal, ale byl to Bellingham jeho v brutálnej sezóně, ale jinak Ilka Gundogan patril k nejlepším záložníkom La Ligy. a keď si vzpomínáte na nějaké naše podcasty, alebo ty, čo ste vlastně na našom discorde, tak keď sme sa bavili o tom, že to bol vlastne najlepší hráč Barcelony v minulé sezóne, tak jsme se tu všetci asi nejako zhodli, že to bol práve Gundogan. Takže můžeme povedať, že vlastne Barcelona púšťa svojho najlepšieho hráča minulej sezóny zdarma do Manchester City. A to, je te, a, to, a to je ten point. Ty púšťaš hráča, do kterého chce Manchester City. Samozrejme, Gundo má nejakú minulost v Manchester City, to je každému jasné. Ale ty púšťaš zdarma hráča, kterého chce Manchester City nejlepší tým na světě. Mm -hmm. Keď tento hráč může jít do Manchesteru City, tak mi povedz, v akom vesmíre on nemůže hrát za těba. Ako já ja tomu nerozumím. To je úplná retardace. Oni místo toho, aby prostě řešili posty, který potřebují a tu desítku hrál Gundo, a radši se hnali pořádnou šestku, tak prostě kdo bude hrát teďka šestu, šestku? De Jong, kámo. No. A to nemluvím o tom, že oni tam měli Gunda a za ním ještě Fermína, který je mladý a brutální potenciál. Takže to mohli vyvážit touhle dvojicí a místo toho tam koupí za 60 milionů prostě Olma, který je každý rok zraněný. Mm. To je prostě, tohle je prostě jako, tohle je Barcelona. To je úplně klasik Barcelona v tom nejlepším světle toho, uh, že prostě vole politika FC. Mm. Kamu, to je mediální nákup, to je čistě mediální nákup. Neříkám, že on můj je špatný hráč, ale tohle je čistě mediální masírka toho, že všude to je nejlepší střelec eura, nejlepší střelec eura. Uh, typek, co vyhrál v euro. Nic nevyhrál, ten typek dal tři góly ty vole. Tři góly dá i Koman. Koman <laughs> no, se rieší do Barcelony, ale k tomu to se ještě no, to to bylo <laughs> úplný vrchol, by tam ještě přišel Koman ty vole. Tak to by bylo úplná jízda. No prostě kámo. No, jakože mě, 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 mě tohle Kam jako jsem... mega. To je úplně mimo, úplně mimo, jakože celá tahle politika toho, že nakupuješ hráče, který nepotřebuješ, aby si pouštěl zdarma hráče, který jsou lepší než ty hráči, který si přivedl, a nekupuješ hráče na posty, který ty potřebuješ, tak to je prostě hmm. úplná retardace. Úplná retardace. A co hovoríš na to z pohledu Manchesteru City, že vlastně přichází Gundo? Áno, to je vlastně... bomba. Mm, souhlasím. Óplná bomba, tam ani to, sorry, si to nechal doříct, ale jakože, kámo, Gundo zdarma, vždycky ho chceš, vždycky. Mm. On, on ne, za mě nebude hrát jako úplně v základu, já si myslím, že základ bude právě Kevin Bernardo, ale, ale bude nastupovat mega často a bude mega, mega důležitý. Vyplní medzeru za Alvareza, podle mě. Úplně, a za mě nepotřebují dalšího hráče, za mě si ty takhle úplně, že hotovo. Že má, hmm. mají prostě křídla, mají hotový střed taky za mě, fakt, za mě nepotřebují dalšího hráče, úplně, úplně už by to nepotřebovali. A prostě Alvarez, který ho pustili za 90, přišel místo něj Gundo zdarma a za mě je, to ani nevím, jestli to je jako downgrade, jestli Gundo ve finále, jako asi je to downgrade v tom, že Alvarez mohl hrát i v tom útoku, jo, ale ale jakože reálně za mě to prostě není, není nějak extra downgrade. Je hmm. na Jedna o jako nějaký nezvyčený ty. Nezvyčajný ťah od Manchester City. My jsme to právě s Johnnym rozobrali v našem druhom podcaste, že nezvykne zrovna City kupovat starých hráčů zdarma nebo podpisovat starých hráčů zdarma, že většinou fakt kupují tých mladých hráčů s budúcnosťou a tak ďalej. Samozřejmě, Gundo má tam tu minulost, tak prostě stavili opět na něho. Tak hlavně víš, co už od něj můžeš čekat víš, že hm, kolik let je tam. On je tam mm. od začátku co přišel k Guardiola on snad jeho první přestup mám pocit Guardioli. Gundo úplně. Gundo byl úplně prvý. Mám, Určitě byl mám, jeden z prvních. Já, já mám pocit, že byl úplně první, nejsem si na 100% jistý, na 95% si jsem jistý. Aha, že, aha. že Gundo byl úplně první přestup, který Guardiola udělal do City. Klidně se to dá i dohledat, jestli někdo v, no v Discordu na to mrkne. Už to máme, A... už to máme. První. že to byl první. Už to máme. No, tak dokonce. Tak do A... A víš co, hráli spolu ranec let, on, on ho znáví ví přesně, co od něj může očekávat a podle mě pro to je to mnohonásobně lepší, než aby tam přišel někdo nový, který ho bude muset něco učit. Že Gunda nebude učit vůbec nic. Mm -hmm. On přesně ví, co od něj může očekávat, Gundo přesně ví, co od něj bude očekávat, za mě perfekt, perfektní meč. Protože víš co, kdyby si přivedl třeba i kdyby i krosse, jo? tak mm -hmm. fantastický fotbalista, o tom žádná, ale typologicky víš, jak by tam seděl, jak by si navykl na ten herní styl, na tohle, tak i když by to bylo, že jiný, starší, fantastický fotbalista, tak je to něco jiného, než když přivedeš hráče, který, který už tam několik hrál, let hrál, dal si jenom roční pauzu a teďka, teďka tam jenom vlastně dosedne znova. Já ja jen doplním, že víme, že Kroos ukončil kariéru, aby se toho nikto nechytil. A samozřejmě. Že jako... <laughs> ja, ja... Ale já, to, já jsem si vzpomněl na Kroose, protože on reagoval právě u Fabricia na ten, na ten post, že ho pracoval na poští zarma. Mm -hmm. Takže proto jo. mě napadl tonda, že jo. Asi tak. Můžeme se právě posunout ďalej. A na, na, na druhou par... stranu víš co, z taky ukončil kariéru pak hrál za United. Takže a potom se vrátil. Uh, no. Barcelon Leševňáko budeme rozoberat na Hero Hero, můžeme se trošku posunout ďalej právě k konkurentovi Barcelony a to je vlastně Real Madrid, který vo svém prvom zápase remizoval proti Majorke 1-1, Aj napřed tomu, že vlastně Real nastoupil s so svojimi nejlepšími ofenzivními hráčmi, byl tam Vinicius, byl tam Rodrigo, byl tam Bape, byl tam Bellingham, právě vedle Bellinghama nastoupil Valverde a za nimi byl vlastně klasická šestka Chuameni. XG v tomto zápase nedosáhlo ani úroveň 1 z poradu Realu Madrid, nějaké pološance tam byly, nějaké příležitosti tam byly ale ukázalo se, že prostě, keď to ten druhý tým celkom zavře, tak já ja jsem přišel mm. s tou teoriou, že môže mať Real Madrid problémy, ako náhle tam nikto nepřijde za krosa, respektive jak Krozu ukončil kariéru, že tam prostě mm. nemáš záložníka, čo by tam prostě brejkoval ty liney, hrozil zo štandardiek alebo nějakým centrom, mm. tam prostě někoho našiel. toto jsme od Realu neviděli. Luky tak čo hovoríš na prvý zápas Realu Madrid? Remíza s Majorkou 1-1? Jako, já jsem tenhle zápas neviděl, mm -hmm. že jsem koukal jenom Premier League, ale co jsem viděl, tak byl zápas s Atalantou v Super mm -hmm. A koho jsem chtěl kámo vyzvihnout jenom trošku off téma. kámo, jak byl Bellingham. To byl asi nejlepší zápas, který jsem kdy od něj viděl. Mm -hmm. Jakože Belly proti Atlantě, byl absolutně fantastický. Ale že absolutně fantastický. To bylo... Kámo, to byl Jako dlouho jsem neviděl hrát žádného záložníka líp jak jeho to bylo fakt, a to, jak jsem ho na Euro kritizoval, že byl šílený, tak já jsem ho vůbec nepoznával v tom Reálu. To byl úplně jiný svět a byl fakt vynikající, fantastický. A trošku jsem si i začal hrát s tou myšlenkou, jestli normálně pro Reál nebude lepší mít ho výš a aby Rodrigo neseděl. Teda mhm. seděl, jakoby. Mhm. Jestli to ve finále nebude jakoby lepší, že bys tam měl o jednoho záložníka navíc, a měl tam ty kraje viny Mbappé uprostřed Bely. Jestli to nebude ve finále lepší než ještě tam ten Rodrigo, že mně přišlo i jasně byly tam situace, že třeba při golu Mbappého se všichni dotkli míče a tak, ale jakože to je taky jako symbolicky jako je to hezký. Ale někdy mi fakt přišlo, že jich tam bylo jako kdyby až moc. Tak byly taky obrázky, te... že všichni byli na levé straně, že pravá strana Realu Madrid neexistovala. <laughs> právě, a tam jako napravo prostě se pohyboval Valverde nejvíc. No, já nevím, jakože. Nejsem si jistý. jakože Realu by mnohem více dělo, kdyby na místo Rodriga tam byl nějaký levá, který by byl překovaný k pravý čáře. Já si popravdě myslím, že klidně se může stať, že klíčovou postavou Realu Madrid, alebo tím hráčem, který bude moct robiť rozdíl, bude právě Arda Guler. Ago stane zdravý. Protože Arda Guler má prostě hmm. právě to, co chýba Realu Madrid aktuálně. Ale kámo, já si nejsem jistý, jestli Arda bude ten hráč, protože Arda je zase hráč, který se ho hodně bude stahovat do středu. Bude, ale že má Ví, prostě že... tu kreativitu, má prostě ne, tu myšlenku, to je, prihrálku. pravda, to je pravda, to souhlasím, to souhlasím. No. Jakože to je, to je dost možná, možná jako dobrý point, že kdyby nastupoval on místo toho Rodriga, tak by to teoreticky dávalo možná větší smysl. Protože hlavně je problém, že když vystřídáš uh, Rodriga, Vinyho nebo Mbappého, nebo dva z nich, tak ty už tam nemáš další rychlostní typ. Mm -hmm. Takže chápeš, ty ho vystřídáš a dáš tam Brahima s Ardou a najednou je to hrozně pomalý celý. Mm -hmm. Takže možná by dávalo čeho. jako větší. No jasně, a možná by dávalo větší smysl mít z toho Rodriga tam jakoby z lavičky, což je teda extrémní luxus, jako, že ten fotbalista je výborný. Mm. Vlastně on se je Ale... i přesadil v tom zápase? Mm -hmm. Ale. Ale nevím, no mně přijde, že prostě jak oni všichni tři se tlačí, a nebo prostě mít u toho Rodriga pokyny, že se musí držet pravý liney a roztahovat pravou stranu. Protože ty máš obrovský problém, jak se ti všichni tři tlačí na tu levou stranu tak soupeři to stačí jenom prostě zavřít tu levou stranu. Hmm. A víš, a ty se na to můžeš takticky fakt dobře jako připravit. Protože my jsme si říkali, paradoxně, při zápase ze City, že to byl taktický tah, že se snažil Ancelotti přečíslit pravou stranu, když tam nebyl Volker. Hrá hmm. Hrál tam tuším Akanji. Jenže ve finále jsme zjistili, že on to nebyl tak jako geniální taktický tah, jak jsme si mysleli. On to prostě bylo tak, že ty hráči se tam pohybují ve všech zápasech. Hmm. Chápeš, jak to myslím? No, no. A to je. To je jako... To, to, za mě tohle je problém. Za mě není tolik problém v těch konkrétních hráčích, za mě je větší problém v těch taktických poknech. Že buď Rodrigo se musí držet na pravý straně, a nebo je potřeba, aby tam přišel místo něj nějaký záložník ať už to bude Arda, nebo to bude někdo jiný, a tu pravou stranu bude držet Valverde s Ardou třeba, že se tam budou točit oni dva. Mm -hmm. Protože a co na těch záložníků, Luky, lebo to byl ten point, že jsem rozprával, že bude chýbať někdo za Krosa, nikto nepřijde, nikdo nepríjde, to povedal no, aj ono, to Ančel, je, ono to je vlastně tak, že se vyměnilo jako by Mbappé za krose v uvozovkách, v základních mm -hmm. Víš, a, a, to a to je prostě cítí, podle mého názoru. Je to cítí, to by tam chybí ta kreativita a byly byli není jako ten kreativní typ, který není si to bude rozjíždět. Není cross, prostě je to typologicky jiný hráč. A dost možná jako tam, tam chybí jako jeden ten, ten, kreativní hráč. Ale možná kam bys to fakt vyřešil tím Ardou, že ty nepotřebuješ jako, že náhradu za krose, že není potřeba, aby přicházel Kimich, který je mu mega podobný. To není mm -hmm. potřeba. Tam úplně podle mě stačí, ať už by to byl uh, příklad třeba ten Arda, který by byl ten kreativní hráč, jenom úplně z jiný pozice, z, jiný, mm, z jiných míst, jo, ale za mě je tam klíčový to, že potřebuješ někoho, kdo ti dá, dá tu finálku, ve který je třeba velmi dobrý viny, ale za mě potřebuješ někoho i z té pravý strany, protože Rodrigo třeba není zas tak silný v těch finálních přihrávkách, Mbappé taky ne. Takže mo možná jako ta varianta s Ardou vůbec nemusí být špatná a dost možná se třeba víc bude používat do ale tých menších zápasů, lebo podle mě ta kvalita proti tým velkým súperom, ktorí chcú hrát futbal, tak tam prostě reál nebude mať konkurenciu. Prostě v jiným BAPE, mm -hmm. otvorený priestor, to prostě půjdu. Ale keď vidíš, mm -hmm. že prostě ta majorka sa zatiahne, fakt tam byly momenty, kedy bránili desiati pod loptou, že keď Real Madrid má vysoké držanie lopty, tak to pro mňa môže Real Madrid robiť problémy, lebo tí hráči tam prostě, ten Bape je geniálny futbalista, vy je geniálny mm. oni vedia driblovat, ale ty keď dribluješ a máš vedľa seba alebo pred sebou troch hráčov, tak ono je to problém. Hej, ako keď máš pred no, sebou otvorený si. priestor, si v šprinte a máš proti sebe jedného hráča, dvoch, tak to nie je, je problém pre Bapeho, ale je to prostě rozdiel, když si statický, keď prostě nedostaneš tu prihrávku do behu, mm -hmm. tak to může být pro mě Real Madrid velké problémy. Právě ty tí, tí menší, menší týmy, které to prostě zavrú. A Majorka to fakt dobře zavřela a vidíme, že Real prostě jedna jedna a na príležitosti no, rátali ich na jedné ruce podle můj názoru, že fakt také mm -hmm. príležitosti, kdy jsem si povedal, že ech, tak toto mohl být gol, že velká šance, ale nepremenili to. Mm -hmm. To tam veru nebolo. To tam veru nebolo. Takže uvidíme, ako Real Madrid v dalších zápasoch. No a pojďme na poslední tému, kterou tu máme a následně se přesuneme na Hero Hero a to je právě český nějaký další velký český prestup. Adam Hložek odchádza z Leverkusenu. Vlastně už nebyl ani součástí toho super pohára, kde se presadil Patrik Šik. dlouho se hovořilo právě o Lestri. že přijali jsme si, že právě Hložek bude to dvojičkou k Jamiemu Vardimu. Nakoniec mm -hmm. se to neudialo a věděli jsme, že aj Lester vlastne v prvom kole v tom rozostavení 4-3-3, že vlastne sa pokračovalo v tom rozostavení, které tam hrával Enzo Mariska od toho každopádně bokom. Hložník nakoniec do Hoffenheimu, Hoffenheim za něho vysolil 20 miliónov eur, myslím, že tam ešte budú nějaké bonusy. Žádné hostování s povinnou opciou, ako práve Lester chcel, nakonec teda Hoffenheim, 20 milionů, boom, trvalý prestup, nič, ložek už nemá nic spoločné s Leverkusenem, tak jako to hodnotíš? Radši Premier League, super. alebo Hoffenheim? Ne, jednoznačně Hoffenheim. V téhle situaci jednoznačně Hoffenheim, jakože samozřejmě, že bych si ho přál vidět v Premier League, ale je rozdíl, víš, kdyby ti nepřišla nabídka, já nevím, West Ham, i kdyby to byl třeba Fulham, nebo ty stabilní týmy, mm -hmm. ale, ale jako Hoffenheim bude hrát Evropu dokonce, myslím, hmm. že buď konferenční nebo Evropskou ligu, teďka nevím co, ale jedno z toho hrajou. Takže budou hrát i Evropu, je to stabil, stabilní klub v Německu, nebudeš tam řešit nějaký sestup a, a, v, tom, v tom Lestru by to fakt byl boj o sestup. Ještě, ještě kdyby tam zůstal ten Mareska, tak bych byl tak na váškách, ale víš ještě, jak se změnil i ten, i ten herní, herní styl, nebo změní se určitě během sezóny, tak prostě mě mně to dává naprostý smysl a, a taky bych se rozhodl pro Hoffenheim naprosto jednoznačně. Já ja jsem si nějak tak lightovo prešel ten Hoffenheim, tak oni vlastně nastupují v rozostavení 3-4-1-2, s tím, že vlastně v minulé sezóně tam na hrotě hrával Max Beer, který je vlastně už aktuálně hráčem Borucie Dortmund, hrával tam Wout Weghorst, který už zase není hráčem Hoffenheimu, čili v tomto případě od fanoušika Hoffenheimu velký tlak na osobu, Protože od neho mm. sa práve očakáva, že nahradí tie góly týchto dvoch hráčov. Fakt Bertha má možno nejakých yeah. 16-17 v rámci Bundesligy, Vegors nějakých 7. Potom tam boli nejakí mm. ďalší útočníci, ktorí sú stále súčasťou kádru, ale vyslovená konkurencia prehložka je tam útočník Berisha, ktorý tam minulé sezóne přišel za nějakých 14 miliónov, historický nákup. Mm. Vieme, že už ho Hložek teda prekonal. Hmm. Ten Berisha se právě zranil v minulej sezóne, takže veľa sme ho v tej Bundesliga v Hoffenheime neviděli, Každopádne zdá sa, že Hložek má otvorenú cestu do základnej jedenáctky, protože fakt odišiel ten Bayer, odišiel, odišiel práve ten Vought Weghorst. Najväčší, alebo nejakým, je tam aktuálně Kramarič, ktorý hráva na pozícii tej jednotky, tej desiatky. A v útoku je to fakt otvorené prehložka. Takže a plus ta cenouka, cenovka, 20 A jsou tam dvě pozice a plus ta cenovka, že nejdražší nákup, že prostě historický mm. nákup. Takže dvere jsou otvorené, už to len prostě hložek musí dokázat. Úplně, úplně, jakože pro ně je to úplně ideální angažma, správně vybraný po všech stránkách za mě. Úplně po všech stránkách je to za mě, za mě ideální. Teď pokud se neprosadí, tak to bude čistě jakoby Záležit jenom na něm. Ale za mě po všech stránkách správný přestup, ať už se bavíme o cenovce, protože Hoffenheim prostě nekupuje běžně hráče za takový prachy, což i ukazuje ta, ta, ta částka toho, že, že on je nejdražší. Uh, hraju na dva útočníky, ani jeden z těch dvou útočníků tam není. Za, za mě fakt jako naprosto ideální přestup pro, pro Adama. Mega mu fandím, mega mu přeju a a tady k tomu nemám absolutně co vytknout, ale že absolutně. Samozřejmě bude na ní tlak, ale tak prostě jako je to, je to fotbal, no. Tak tlak, bude na něho tlak, je... ale ten tlak iba v rámci tej komunity Hoffenheimu. Víš, jako no, myslím, jasne, že... No jasně, no jasně, no. Samozřejmě nějak to může cítit, bude v tej komunitě se právě on pohybovat, že na něho budou nějak zhlídat, že to je ten hráč, který prostě má nahrady toho Bejera, ale mm -hmm. není je to zase nějaký celosvětový tlak, alebo ani možno celoněmecký tlak, takže... To určitě ne to už je taký tlak, s kterým se musí vysporadit každý hráč, který prostě prichádza do nějakého týmu, protože vždycky o teba a toho daného týmu budou něco očekávat, no zvláště když stojíš 20 milionů, takže uvidíme, ako se bude darit Adamovi Hloškovi. Takže toto by bylo vlastně YouTube <laughs> a mm. přesouváme se vlastně na Hero Hero, kde nás čaká nějakých 50 minút. Budeme se ešte bavit práve o a tých špekuláciách v súvislosti s Barcelonou. Budeme se bavit o Manchester United, budeme se bavit o Chelsea, o tých nákupoch. No a aj Lukaku nám nejako odchádza. A to je vlastne stále no. súčasť Chelsea. Takže máme tu mm -hmm. kopu tém, ešte aby som nezabudol, máme tu aj nějaké menšie prestupy, budúcnosť Leonu Gorecku a taktiež P, že nastúpilo velmi veľmi zaujímavej zostave v prvom zápase. Bola celkom jazda. Takže ideme na Hero Hero, ďakujeme a vidíme se ďalší týždeň asi už tradičně opět v pondělok na Discordě a v útorok na YouTube. Teraz nahráváme výnimočně v stredu, takže luky nějaké závěrečné slovo a můžeme jít na hero. Yes, Díky moc všem, kdo jste se dívali a vidíme se zase příště u Rozkecána. Zatím ahoj. Čau tě. Na ako, já to, měl ako měl, já to povím že... tak, já bych trošku změrnil uh, tu chválu, ale povím to tak, že určitě je na čem stavať a práve aj mám takovou že druhú poznámku, práve pod mm. -hmm. Kasemírom, ktorého tu mám napísaného, že treba ho změnit. A to je práve, že či vlastne potrebujeme Ugarteho. Luky, tak ako hodnotíš ale toto rozhodnutie, nepredať Rokého a poslať ho iba na hostovanie bez výstupnej klauzuly. V rámci La Ligy, samozrejme. No, nemohli ani zaregistrovat Olma. Ale vieš, ako, že majú, že zrazu někoho predajú, prostě niečo sa udeje. Leo a Barcelona. No. Alebo Alebo na Barcelona. Tak. Tak kámo, Koman je úplně v písni, jakože. Tak Koman by byl výsměch, to je pravda. Kámo, co chtějí dělat s Komanem tam, ty vole.